Čau lidi, já si mám ještě nové dneska, to je zase video z Minecraftu a je to z našeho serveru. Jsem tady sám, ale mám tady pro vás nový update. Mám tady pro vás update plus ještě další takové věci, co se tady staly. Třeba tady přibyla tady ta obříkovská, která úplně moc nefunguje. Zjistil jsem, že mám pod domem asi dva mob spawnery, nebo ne asi, ale určitě. Protože tady jeden mám, využil jsem ho, když jsem se tak nudil, tak jsem ho dělal jakože takovou XP farmu, spíš jako takovou starou XP farmu, ale funguje prostě, tady je spavnár, jak je vidět. Já tam tady moc víc vidět, ale funguje to, tady mám nějaké věci, které jsem z toho nazbíral z nich. Jo, nevím, kdo mi to tady dostavil, ale... Ok, iron match, dobrá, co? Já nevím, co bych jeho. Ok, mám lagy. Ok, mám lagy prostě, no. Tak chcípěn to je už. Ježiši, a tohle se normálně nestává, jako. Jo, taky jsem tady dodělal tunel, což z toho mám taky video. Jo, ještě jsem neukázal vlastně, kolik jsem vlastně úplně netěžil, protože já mám z písku a vůbec, jako možná vůbec to nevyužiju. Takže vůbec ne, jo, tady to není, je to tady, víš. Tady. Tady mám jenom něco jako málo z toho sandstone, já mám ještě u sebe dokonce. Ale tady mám ještě další shulker box, který je úplně plný písku. A byly dva úplně plný. You're casting on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger your mess. Found myself in my regret. I've become
takže jsem úplně dva plný shulker boxy písku. Takže to bylo, takže dobrý, ještě ne, se jsem ukazoval, ale mám. Teďka, když třeba tohle video, já jsem chtěl říct jenom, že to video s těžším pískem bylo z 2.7. a to stavění zdi bylo z 2.8. O, mám prodala name tagy, to někdo ho vylepšil asi, hej. A, tak asi jo. A ho někdo vylepšil u nás asi, to někdo hrál. Jezus. Ajaj, já mám strašný lagy. Nevím, jestli jsem ukazoval tady tyhle věci. To bylo asi jo už, nebo asi, buď, jestli ne, tak to ukážu příštím díle, co tam máme. Ještě, musíme se dostat hlavně do toho hlavní. Nevím, proč tady mám prostě dřevo, mám tady prostě dřevo, jo. Mám tady suroviny, spoustu, to jsem taky těžil. Já mám full netherite všechno. A ještě vám kážu, chtěl jsem natěžit co netherite scrapů, sice se mi to nepovedlo, ale mám asi nějakých 80 nebo tak nějak. Prostě těch netherite bloků. Nebo těch, jo, nemám jich 80, 72. Ale mám prostě 72 netherite scrapů, takže. Tak už mi došly ty tantečka, takže jsem se na to vykašlal, ale. Si budu dělat bloky, nebo nevím. Ale... No. Jako fakt halus, že já mám prostě pod barákem přímo spavne. Jak jsem říkal, že když jsou ty creepři, tak prostě, nebo ty zombíci, jak... Halo, proč tady mám gra... Kamu, já mám lag jak prase. Proč tady je grass block? Tady je tunel dlouhej. Sakra, ou, ne. Ne, ne. Brr. Jo, udělal jsem se nějaký provizorní schody. Ty schody tam zůstanou na furt, protože jsem prostě línej a nedokážu udělat nějaký normální schody. Tady jsem si udělal, kvůli tomu jsem šel 2400 bloků. Jsem to hledal. Kvůli těm blokům má tady svůj pec. Jako tam tu minulou, tady mám nějaký bakety ještě a tak. Ještě nějaký ze stavby. Teď mi to tady není úplně jakože nejlepší. Jo, ty schody třeba. Třeba tady jsem to musel zkrátit, nebo prostě takhle. Že to bylo celý šouplý doleva, tak jsem to musel se šoupnout celý doprava, aby to vycházelo tak. Jako na ty schody. A vůbec nemám dneska vůbec připraveno v plánu, ale už jsem chtěl prostě něco natočit, protože jsem naposledy natáčel něco před 10 dnem, možná 11, takže, no asi před 10. Takže, vlastně už teď to bude před 11, když to vyjde možná, ale pokud nebudu úplně nějaký naspeedovaný, tak to prostě ne to, ale jo, já bych chtěl udělat takový spíš update, co se tady stalo, co se bude dít ještě. Ještě bych mohl dodělat tu, jakože tu střechu. Teďka možná dneska a pak už to možná dodělám sám. Jo, já ne, na to mám dřevo úplně, no. Tak rozkrátím všechno. A to, co půjde, tak to tam dávám, no, prostě. Nevím, jestli to půjde vůbec všechno, ale prostě dáme to doma. Ježiš. Jsem nechtěl. Já jsem chtěl. Vím, že to bude. Bo jak bych to udělal? Bych to dal takhle. Bych dal, ne. Ne, takhle bych dal dřevo. Přes jeden bych dal dřevo a tady bych dal takhle sandstone. Takhle by bylo dřevo furt. To by bylo celkem dobré, aby to nebylo takhle, jakože prostě namáčkný na sebe prostě. Tam dáme dřevo, jak jsem říkal, a ještě budu se skočit pak pro bloky nahoru. I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down. All around this empty town, I'm searching for the lost and found. Já mi tady budou štvat asi ty zombíci, no, celkem. Neříkám nic. To mi to vyšlo. Co dívám. To tady vykopem. You
kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over. Keep you warm by the boring sea. You meant the world to me. Ne, ježiši, já jsem Pako. Já vlastně dost toho znám tu díru. Tam já tam asi narval nějaký trapdoor, nebo já nevím jak, ale jak to vyřeším, ale jo. Tady to mám vidět. Já to vytěžím. Teď si jdu nahoru pro ten sandstone. Opracovaný sandstone. Okej. Okay. Zase skeleton, kde se tady berete, sakra? Já nejsem to bude sločit, ale to zkusím, jestli to nebude sločit, tak ještě udělám, ale mělo by to. Teoreticky možná ani nemuselo, ale jo, počkej, blbost. To je ten zblbnej. To je jinačí střecha. Zase na ty stejné díry, já se na to vykašlu pak, když... Ach jo. Šlo prostě o takovýhle kousek, to si děláš fakt... Znám to je... Sorry, fakt už... Na nic ten kousek už dojám v příštím díle, nebo mimo... mimo nahrávání, tak se s vámi rozloučím a... Čau!